v těch uniformách, těch 43, došli semka až do Čech. Velká červená jednička byla tady u nás v Čechách v Chebu. Nebyla v Plzni, ale v Chebu. V Plzni byla 4. a 16. obrněna. Víte, tak je to katolický kněz, který byl v době druhé světové války v Indii a v Barmě, zemřel v Koreji v roce 1951 v pověsti svatosti, zachránil několik stovek amerických vojáků, zemřel tam v pověsti svatosti, v roce 2013 dostal od Baracka Obamy medal of honor a Vatikán ho navrhuje na blahořečení, protože na jeho přímluvu se dějí velké zázraky na celém světě. My se věnujeme jeho životu a jsme v kontaktu s jeho rodinou, dokonce v muzeu mám některého věcí, měl u sebe medailonek paní Marie ze Svaté hory z Příbrami, jeho rodiče byli Češi, kázání si psal v češtině a měl k naší zemi velice blízký vztah. Já si myslím, že když někdo říká, že my nemáme vzory, jako v našem národě nejsou vzory, podle kterých bychom mohli žít, tak to vůbec není pravda. Jenom ty vzory musíme hledat, protože třeba o otci Emilovi Kaplanovi jsme taky moc nikdo nevěděli. Jsi rád, že tuto výstavu zaštítil pan senátorovi Valenta a přál bych mu krátce slovo. Já nebudu dlouho mluvit, určitě jsem rád, že taková aktivita tady vznikala, já ji podporuju. Podporuju už několik let a já jsem už vevnitř, nebo možná z vás někteří ne, takže poprvé se mi tam, co se mi to líbilo a myslím, že to k tomu patří tady k tomu festu. Takže, Joško, pojďme se pojít dovnitř, to bude lepší. Dobře, takže otevíráme dveře, musíme se pojít dovnitř a taky tady na tu výstavu se byla kapela. Děkuju, že jste přišli a děkuju za pozornost. Thank God.